Transplantace je chirurgický výkon, při kterém nahrazujeme selhaný orgán orgánem novým. Ne vždy to platí absolutně, to znamená, ne vždy musíme ten selhaný nefunkční orgán odstranit, ale například u transplantace ledviny ponecháváme ve většině případů ledviny selhané tam, kde jsou, a pak pacientovi transplantujeme ledvinu třetí, případně další, a na ty vlastní ledviny nesaháme. Každý obor se vyvíjí, stejně tak se vyvíjí i transplantace. To, co platilo ještě před několika lety, dnes neplatí v řadě případů. V tom dobrém slova smyslu, to znamená, transplantujeme stále více pacientů, provádíme stále složitější transplantace a dokonce v řadě případů pacienty, které bychom v minulosti netransplantovali nebo neindikovali k transplantaci, tak dnes naopak indikujeme a svého orgánu se dočkají. Je to týmová práce a každý z těch oborů je střípkem mozaiky, na který nesmíme zapomínat. Celá medicína je týmová, ale u transplantologie to platí daleko více, protože v jeden okamžik závisí na výborné souře mnoha týmů, jednak medicínských profesí, ale nejenom jich, například záchranářů, řidičů sanitek, pilotů letadel. V jeden moment je zapojeno do celého procesu asi 80 lidí a koordinátorka, která má koordinaci a organizaci celého toho procesu na starosti, vykoná více než 400 telefonických rozhovorů. Díky velice dobré spolupráci s lékaři intenzivisty dárcovských nemocnic patří IKEM mezi nejlepší transplantační centra v Evropě. Máme poměrně vysoký počet dárců orgánů a tím i poskytujeme dostatek transplantací našim českým pacientům. Tato medicína by nemohla existovat bez dárcovských nemocnic a právě bez intenzivistů dárcovských nemocnic. A další úspěch je rozvoj nových metod. Rozvoj nových metod transplantací částí jater, transplantací střeva a multiviscerálních, transplantace dělohy, tedy snaha pomoct pacientům, kteří v minulosti tu naději na ošetření měli malou nebo žádnou. Je asi známý artefakt chirurgický, který je vidět na mnoha fotkách, jsou tyhle brýle, což je nástroj, který používáme denně. Máme jich každý několik kusů. Každé ty brýle mají jiné zvětšení. Toto jsou s nejmenším zvětšením 2,5. A vlastně nám umožňují v rámci toho operování a zejména šití malých cév vidět ty cévy v dostatečném zvětšení. V transplantační chirurgii prakticky už bez lupových brýlí neoperujeme. My dneska neoperujeme ani cévní potažmo břišní chirurgii už bez lupových brýlí, protože si na to člověk zvykne, tak vlastně zjistí, jak silná zbraň to je a jaký bonus to té detailní chirurgii přidá. Každý má brýle, jak už jsem řekl, několik sad, s různým zvětšením od 2,5 až do 4,5, pokudliže potřebujeme větší zvětšení anebo z nějakého důvodu více statický obraz, používáme operační mikroskop, který má až 16-násobné zvětšení a někdy pro velmi malé cévy je to opravdu výhoda a i pro toho chirurga potažmo menší únava operovat s mikroskopem než s těmi lupovými brýlemi. Rozdíl mezi pacientem v zahraničí a u nás je v informovanosti. V zahraničí za mnou přijde pacient velmi informovaný a on už přichází za Jiřím Froňkem a jde se ho zeptat, jakým způsobem provádí ten chirurgický výkon, jaké má výsledky a velmi dobře ví, co mu je a velmi dobře ví, jaké má možnosti léčby. Já musím vědět, že ten pacient chápe, do čeho jde a ví, co od toho může čekat, včetně rizik, ale včetně výhod transplantace. A současně ten pacient musí věřit mně, musí vědět, že ten výkon jsem dělal opakovaně a musí vědět, jaké s tím výkonem mám výsledky a kdo ho bude operovat a co od toho může očekávat. Musím říct, aniž bych mu chtěla nějak pochlubovat, že svým naprosto profesionálním, ale přitom empatickým přístupem mě prostě na to jakoby připravil. Budoucím pacientům bych vzkázala, aby se rozhodně nebáli transplantace, aby věřili lékařům v IKEMu, protože tam je skvělý tým a já jsem jim naprosto bez zbytku důvěřovala a dneska se podle toho taky cítím, je mi naprosto skvěle.
Já za těch 19 let jsem téměř zapomněl na to, že jsem transplantovaný, a vzpomenu si na to vždy jednou za 3 měsíce, když jdu na pravidelnou kontrolu. Největší odměna je pro mě úsměv. Úsměv pacienta, který se předtím několik let neměl důvod usmívat, protože ho trápila jeho choroba. A několik dnů po transplantaci mnohdy ještě z něj koukají všechny možné hadičky. I tak vám řekne, že tak dobře se mnoho let necítil a že si vlastně za poslední dobu ani neuvědomoval, jak je mu špatně. To je odměna.